Stále se mamince nedovolám. Bojím se o ní. Od té doby, co žije sama. Snad se jí nic zlého nestalo. Musím něco vymyslet, abych tohle nemusel zažívat každý den. Našel jsem řešení, které se mi líbí. Monse. A hned jsem ho objednal. Nejsem technický typ, ale instalaci Monse jsem zvládl úplně sám a bez problémů. Monse mě včas upozorní, když se s maminkou něco děje. Monse mě včas upozorní na rizikové situace. Díky Monse Mini mohu mamince pomoci, i když se jí něco stane mimo domov. Dnes už jsem klidnější. Vím, jestli je maminka v pořádku, když je sama doma, i když vyjde ven. Monse mi pomáhá dávat pozor na maminku.